Vítám vás na této přednášce. Pokusím se splnit očekávání, ale nevím, jaká jsou vaše očekávání, tak se zkusím trefit do několika různých věcí. Nevím, do jaké míry vás pobavím. Nebudu se vás příliš snažit poučovat, čili vás nezahrnuji nějakými vědomostmi. O co se možná nejvíc budu snažit, je inspirovat vás. Dát vám příležitost zamýšlet se nad něčím, nad čím jste se předtím třeba nezamýšleli, nebo už jste se zamýšleli, tak se zamyslíte jinak. Takže cílem je inspirovat. Ten žánr je přednáška takového neurčitého charakteru a délky, protože tady možnost případně, pokud byste se někde ztráceli, doptat se i v průběhu. Ale když jsem přemýšlel, co to bude, tak bude to v podstatě bajka. Možná to bude taková jako směs několika bajek najednou. A protože, jak znáte, tenhle ten žánr vám nemůžu říct předem, tu poentu. Takže to si odnesete až na konci a možná každý jinou. Je tam nějaký záměr dramatický, ale uvidíme, co z toho nakonec bude pro vás. Tak, moje jméno je Jaroslav Hlinka, jak už jste slyšeli, pracuji v Ústavu informatiky Akademie věd a snažím se pochopit složité systémy. Nebo spíše přijít s metodami, jak takové složité systémy, které všude kolem nás jsou, jako mozek, klima, sociální sítě, počítačové sítě, ekonomika, pochopit. Když jsou příliš velké na to, aby jsme změřili úplně všechno o nich, a i když všechno změříme, tak je to příliš velké na to, aby jsme všechno spočítali. Ale mozek je jednou z hlavních inspirací k tomu, o co se snažíme v našem oddělení. Mozek jako metropole. Co tím asi tak myslíme? Občas se o mozku mluví jako o složitém systému, jako o síti. Dovedete si představit sítě různé, už jsem zmínil ty sociální. Sítě jako objekty, které mají spoustu součástí, které jsou navzájem nějak propojené. A to, jak jsou propojené, je důležité. Na rozdíl třeba od hromady písku, které možná není tak úplně důležité, jak je co s čím propojené. Mozek se zdá být takovou sítí. Už jste určitě slyšeli při mnoha příležitostech, kolik je v něm neuronů, jak mnoho z nich je navzájem propojeno. Tak nebudem si opakovat ta čísla, ale spíš se podíváme na to, jak takovou věc studovat. Mozek není úplně jednoduché studovat napřímo. Když se kolem podíváte, vidíte spoustu mozků, ale ty mozky jsou nějak schované. No a na první pohled do mozku jako nenahlídneme, on se nám schovává v hlavě a to, jak ho typicky pozorujeme, skrze chování. Toho těla, ve kterém je ukrytý. A už třeba před 100 lety takový pokus studovat mozek dal vzniknout takovéhle krásné publikaci. Já vyzkouším, jestli mi funguje to laserové ukazovátko, ale tak moc neukazuje. No, svítí, ale možná tu červenou tečku všichni nevidíte. Každopádně název té publikace byl How to analyze people on sight. Jak analyzovat, chápat lidi od pohledu. To se zdá jako velmi odvážný přístup. Na druhou stranu je to, co všichni celý život a mnoho generací před námi vlastně dělají. Kouknu a vidím, jo, tamhle to musí být velmi inteligentní člověk, má takový oduševnělý pohled. Tady někdo je takový, nebudu komentovat každého z vás, určitě máte každý svou sadu přesvědčení nebo předsudku o tom, jak vlastně od pohledu tak zhruba poznáte, co je člověk zač. A tyhle ty naše představy se jako cizelují společností, přelevají tam a zpátky a dávají vzniknout knihám tohoto typu, které říkají, podívám se na tělesnou stavbu a vím, jestli dotyčným bude mít spíš tendenci jako k depresivnímu ladění nebo bude spíš typ temperamentnější a podobně. Mohlo by se nám zdát, že toto není tak úplně věda. Vědecky, když se na to podíváme, tak se to musí dělat pořádně a systematicky. Třeba taková frenologie. Mozek přece souvisí s hlavou, je v ní umístěn, a proto, když chci studovat mozek a jeho vliv na chování, tak bych se měl koukat na tu hlavu, na lebku. Když tam je nějaká část mozku, která je velmi vyvinutá, tak přece povede k tomu, že tam bude malá boule na té lebce, ne? Protože kam by ten mozek šel, když se rozvíjí, neurony rostou, přibývají a tak dále. Takže jeden z přístupů ke studiu mozku před 100 lety, který se zdal jako velmi aktivní lidského chování, bylo koukat se na hrbolky na lidské lebce a podle toho klasifikovat, jaký asi dotyčný bude. No, kdybyste si to přiblížili, viděli bychom, že tamhle je sebevědomí umístěno, tajemnost a tak dále.
Teď už málo kdy narazíte v učebnicích psychiatrie na podobné obrázky a možná, kdyby vám při nástupu do zaměstnání začali ohmatávat lebku, tak byste byli trošku překvapeni. Často narazíte na takovéhle obrázky. Ten mozek je nakreslený nezakrytý, nějaké funkce jsou tam kreslené, vizuální paměť, vidění, paměť pro zvuk, slyšení a tak dále. A na první pohled by se zdálo, že to je velmi podobné tamhle tomu obrázku. Jo. Lidi se snaží pochopit od pohledu, jak někdo vypadá, a od pohledu je, že studují ten mozek. Trošku si ho poodkryjí. Způsob, jak moderní věda byla schopna dosáhnout takovéhle obrázku a věřit mu, spočívá v trochu nešťastné okolnosti, že občas má někdo úraz hlavy. A po takovém úrazu hlavy lékaři jsou schopni zjistit, o kterou funkci kognitivní například přijdete. Takže shromážděním velkého množství původně čistě náhodných pozorování vědci přišli na to, nebo neurologové zjistili, že některé oblasti jsou zodpovědné za vidění, jiné oblasti za slyšení a tak dále. A po mnoho desítek let, skoro bych řekl stovku, analýza mozkové funkce spočívala v tom, že byla snaha mapovat, co která část mozku dělá. Teprve nedávno se ale víc, čím dál tím více a více, těžko říct, kde byla ta hranice, posouváme od mapování toho, která část mozku má něco za úkol, k tomu, které propojení mezi částmi mozku má něco za úkol. Už se neptáme, ve kterém domě se co dělá, ale která cesta je pro co důležitá. Můžete narazit na publikace, jako je třeba tato, které říkají, posílení těchto červených dráh je zodpovědné za extraverzi a posílení těchto modrých dráh je zodpovědné za, nebo oslabení je naopak zodpovědné za introverzi. Otázkou je, jestli když nahlédnete takovýhle článek, tak tomu věříte více, než když vidíte takovýhle obrázek. Ale co vůbec vedlo k tomu nápadu? Studovat propojení, co si s čím povídá, odkud kam vede cesta, místo jenom toho, kde co leží. Jeden z aspektů, který tohleto celé podpořil, byl rozvoj neinvazivních metod studia mozkové struktury, později aktivity. Tady jenom zjednodušený obrázek, který nám ukazuje shrnutí z roku 2014 všech různých metod, ne všechny jsou neinvazivní, ale řada z nich ano, zejména tadyhle funkční magnetická rezonance, metoda rozvinutá od 90. let minulého tisíciletí, století, ale i tisíciletí, která nabídla nové okénko do studia mozku. Už nemusíme čekat, až někdo bude mít úraz, už nemusíme se koukat na lidi čistě zvenku, ale nabídla nám možnost nahlédnout do toho, jaká je aktivita dané části mozku právě teď. Nebo teď. Nebo teď. Nebo teď. Jo, tohle je zhruba ta frekvence, se kterou funkční magnetická rezonance je schopná vzorkovat vaši mozkovou aktivitu. Není to jako EEG, které měří mozkovou aktivitu na desítkách, stovkách, principu tisící herců, ale to tak jednou za vteřinu. Další nevýhoda efemera je, že ona neměří tak úplně mozkovou aktivitu. Ona jenom měří, jestli daná část mozku je okysličená. Ale zdá se, že máme dobrý důvod si myslet, že část mozku, která začne pracovat, si velmi rychle řekne okyslík a více se okysličí. Díky tomu se rozjela velká vlna nejdříve zobrazování lokalizace funkcí. Asi jste zahlédli v médiích různé obrázky k typu tato část mozku je zodpovědná za tuto aktivitu a tato za tamtu aktivitu. Kdysi se to dělávalo jenom tím, že se čekalo na léze mozku. Poté se to začalo dělat pomocí pozitivní emisní tomografie.
Teď nejmodernější metodou pro to je fMRI. Někdo by možná řekl magnetoencefalografie nebo nějaká další metoda, ale fMRI je zdaleka nejrozšířenější. Výhodou je, že je velmi bezpečná. Samozřejmě nesmíte se do blízkosti toho přístroje dostat s nějakým kovovým předmětem, protože ten magnet je opravdu velmi silný, ale pokud si vydáte klíče, propisky, revolvery a podobné objekty, tak jste v okolí magnetické rezonance naprosto v bezpečí. Není tam žádný problém z opakovaného využití toho přístroje, čili to vlastně má méně omezení než třeba standardní rentgen. Jenom si musíte dávat pozor, nepřibližovat se k tomu přístroji na železné posteli. No. Tak se vrátím k tomu, co ten přístroj nám umožňuje. Standardní věcí, tohle obrázek z 90. let, tehdy ještě ty obrázky nebývaly tak krásné, je to, že umí zobrazovat mozkovou aktivitu při nějaké úloze. Ono totiž, na to je takový trik. Vy se podíváte, jak moc je váš mozek okysličen teď, pak vám řeknu, odčítejte od stovky sedmičku postupně, 93, 84. Jo. A teďka jste si všimli, že jsem to špatně odečetl. A v tu chvíli můžete udělat zajímavý experiment. Odečtěme aktivitu mozku v okamžiku, kdy jste si vy všimli, že jsem udělal chybu. Od aktivity mozku, kdy jste si vy mysleli, že jsem neudělal chybu, než jsem ji udělal. A ten rozdíl v okysličení v těchto dvou okamžicích by nám měl ukázat, která část vašeho mozku je zodpovědná za vaše přesvědčení, že já dělám chyby. Dobře. Takovýto experiment asi nikdo ještě neudělal, ale standardní experiment třeba je, že vám řeknou hýbejte prsty, nehýbejte prsty. Takhle to párkrát zopakují, odečtou ty hýbací od těch nehýbacích okamžiků a vyjde jim takovýhle krásný obrázek, ve kterém červeně jsou zvýrazněny ty oblasti mozku, které byly více okysličené při hýbání prsty. A zázrak, jsou to právě ty oblasti, které o desítky a desítky let dříve detekovali neurologové čistě na základě toho, že se ptali, který z našich pacientů přišel o hybnost prstů po té, co měl úraz nebo nějakou mozkovou příhodu. Pak ale nastal na přelomu 90 nebo tisíciletí úplný skok v tom, k čemu se dá fMRI, funkční magnetická rezonance, používat. Protože někoho napadla bláznivá věc, a tady vidíte, jak občas ty výzkumy jsou, nebo ty pokrok vědy je bláznivý. Zeptali se, ne co je víc aktivní během té úlohy, kterou zadáváme tomu subjektu, tomu dobrovolníkovi, ale které části mozku jsou víc aktivní, když vůbec nic nedělá? No, to je bláznivá otázka. Co je víc aktivní, když nic neděláte oproti tomu, když máte za úkol odčítat sedmičku, nebo se koukat na nějaký obrázek, nebo si zkoušet něco vybavit, nebo generovat generátla začínající písmenem L. A napříč mnoha úlohám se zobrazily právě tyhle ty zelené oblasti. Vlastně nějaké oblasti nic nedělání. Jako kdyby v našem mozku byla oblast, dokonce celá síť oblastí, jo, ono jich tam hromada, které mají za úkol jen tak jako nic nedělat. Trvalo dalších 10 let, než se vesměs shodli vědci, že skutečně tohle není nějaký omyl, ale že tyto oblasti existují a nedělají nic až tak mystického. Oni dělají přesně to, co my děláme, když zrovna na nic nemyslíme. Když nemám ve skeneru úlohu, nikdo mě netrápí tím, že mám odčítat sedmičku, tak přemýšlím, co budu mít k večeři, co jsme jako dělali předevčírem, jak si naplánovat léto a tak dále. Plánování sociálních aktivit, představa autobiografické vzpomínky a tak dále, to má v mozku nějaké místo a to jsou právě tato místa. Této síti ale mezi tím se začalo říkat default mode network, jako nějaká defaultní základní síť. To, kam se vracíme, když nás nenutí experimentátor přemýšlet nad něčím, co on si na nás vymyslel. Otázka je, co se stane, když nás třeba 10 minut nebude k něčemu nutit. Bude celých 10 minut zapnutá tato síť, tato skupina oblastí mozku? Zdá se, že ne.
i tyhle oblasti, pokud vám nedám nějaký úkol a nechám vás jen tak být, tak se budou zapínat a vypínat. To, co je na tom kouzelné, že se nebudou zapínat a vypínat jen tak, každá podle svého, ale oni se budou zapínat a vypínat spolu. No, tady vidíte jednu žlutou, jednu červenou křivku, to je aktivace blood oxygenation level dependent, aktivace odpovídající okysličení dané oblasti. Pro dvě oblasti, tu, která má tu červenou a tu žlutou šipku. A vidíte, že jdou poměrně synchronizovaně nahoru a dolů. Byť ty oblasti se od sebe strašně daleko. Takže by to asi nemělo být jenom tím, že tam vede ta samá céva, která tam přináší tu krev. Zřejmě to opravdu tím, že tyhle neurony a neurony tady si žádají o kyslík nějak tak společně, synchronizovaně. A to vedlo k takovému zvláštnímu matematickému pokusu. Zkusme si teda vybrat jednu oblast, třeba tu označenou žlutou šipkou, a nakreslit si, které všechny oblasti mozku mají podobnou synchronizovou aktivitu jako právě ta žlutá. A tím nakreslíme si to barevně, čím žlutější, tím je to podobnější. Takže začnu tady to někde v centru, je ta originální oblast, která mě zajímá. Nakreslím si její křivku a pak barevně vyznačím škálou od žluté až do červené ostatní oblasti, které mají podobnou aktivitu. To mi vykreslí nějakou sadu oblastí mozku. A teď se ptám, co to je za partu, která má tendenci spolupracovat, i když nedám žádný zvláštní úkol. A když se podíváte nahoru a dolů, tak je to úplně ta samá parta, kterou bych detekoval, kdybych vám zadával úlohu a nezadával a dělal si ten rozdíl. Tohle není úplně samozřejmé, že by to tak mělo být. No, proč by nemohla být úplně jiná sada oblastí, které se v klidu budou synchronizovat? Ale ukázalo se, že skoro úplně přesně jsme schopni reprodukovat sadu úloh nebo sadu oblastí, které jsme pracně získali experimentem. Teď odčítejte sedmičku, teď nedělejte nic a nemyslete na nic. A lidi přemýšleli nad tím, co mají k obědu. No, a teď zase přemýšlejte nad tím odčítáním a teď nic. No. Čili složité, pevné experimentální paradigma, nebo jenom nechat lidi ležet ve skeneru, dělat si, co chtějí, vybrat si jednu oblast a najít všechny ostatní, které jsou s ní synchronizované. Ku podivu, taková krok stranou, taky jsou nějaké oblasti, které jsou naopak sice synchronizované, ale v antifázi. No, nejsou korelované a antikorelované. Čili k těm žlutým existují v mozku nějaké modré, které kdykoliv jsou ty žluté aktivované, tak ty modré se deaktivují. Ale ono je to ještě složitější. Třeba když se podíváme na motorický kortex a nechám vás jenom 10 minut někde ležet, vyberu si místo v motorickém kortexu odpovídající aktivitě pravé ruky, podívám se na ten průběh, ten bude oscilovat nahoru a dolů, najdu si všechny místa v mozku, které mají podobný průběh, a najdu kortex odpovídající za pohyb levé ruky. A to bez toho, abych vám řekl, teď hýbejte rukama a teď nehýbejte. Jako kdyby i podprahově, aniž byste hýbali rukama, tak mozek si možná přehrával, možná si to přitom představujete, možná ani ne, pohyby pravé levé ruky a dokonce synchronizovaně. Jako kdyby se mu něco zdálo a hýbal pravou levou rukou, a pak se mu chvíli zdá něco, kdyby hýbá nohama, rukama ne. A pak zpátky začne hýbat rukama. A díky tomu průběhy oblastí, které mají funkčně něco společného, jsou i v klidu jsou synchronizované. A nejenom pro ruce, ale v podstatě pro cokoliv, každou funkční mozkovou síť. Tohle to byl velký průlom. Protože se ukázalo, že můžeme studovat mozek, aniž bychom obtěžovali ty dobrovolníky nějakými konkrétními úlohami. Prostě si jenom počkáme, co ten mozek dělá sám ve skeneru. A ptáme se, které části mozku jsou s ostatními synchronizované, s dalšími synchronizované. Tahle s touhle, tamhle s tamtou. A najednou vidíte, jak se mozek rozpadá do partiček, které mají tendenci společně se aktivovat a vypínat. Když se společně aktivují a vypínají, tak se to nějak musí říct. Takže předpokládáme, že tyhle oblasti spolu komunikují. Říkají si, teď se zapnem. Počte, budeme řešit nějakou úlohu a teď se vypnem. A to i v případě, že nic zvláštního neděláte, nemá to žádný úkol.
Tenhle ten příběh se začal rozvíjet a začal se studovat, jestli takovéto sítě jsou u všech stejné a stejné ne, ale jsou podobné. Jestli jsou ve všech stavech stejné, co když spíte. Trošku se změní, ale i když spíte, tak lze poznat z těch spontánních fluktuací, která část z mozku, se kterou má něco společného funkčně. Dokonce i když jste pod vlivem drog, ale trošku se to změní. Dokonce i když máte nějakou duševní poruchu. Většina těch sítí je stejná, ale jsou tam drobné rozdíly, které by mohly být užitečné, buď to diagnosticky, nebo pro predikci, který lék by mohl pomoci. No, když bych měl jeden příklad za mnoho, ta default mode network, která má to běžné přemýšlení si nad autobiografií nebo nad predikcí budoucnosti za úkol, tak v nějakých raných studiích se ukázalo, že u pacientů s depresí je do ní trochu víc zapojená amygdala, a zejména oblasti zodpovědné za úzkost nebo za strach. Což by tak trošku laicky dávalo smysl, že prostě to běžné je propojené trochu víc oblastmi, které procesují negativní emoce. Čili drobné změny téhle spontánní mozkové aktivity nějakým způsobem odráží, co jsme zač. Jo? No a co my na té spontánní aktivitě studujeme, jsou ty synchronizace, co si s čím povídá. A to vedlo k nápadu celé to studovat jako metropoli. Jako systém, který má nějaké části a ty si spolu povídají. Tenhle ten přístup, to je prastarý. Někdo by mluvil o teorii grafů a možná někteří z vás znáte ten starý příběh o tom matematikovi Leonard Eulerovi, který, když se nudil, tak řešil úlohy tohoto typu. Jak projít hezkou procházkou Královcem, pokud chcete projít přes každý most jenom jednou. A u takovýchto úloh se často ukáže, že je důležité umět abstrahovat od toho nepodstatného. Vy můžete plánovat svůj průchod takovým městem, uličku po uličce, ale fakticky k tomu, jestli taková procházka existuje nebo ne, vás jenom zajímá, kde jsou ty ostrovy a kde jsou ty mosty, takže si to zjednodušíte na jednoduchou mapu, nebo ještě jednodušší mapu, a nebo nakonec vás zajímá, že jsou tady teda raz, dva, tři, čtyři pevniny ABCD a mezi nimi leží tyhle ty písmenky označené mosty. A pokud vás zajímá, jestli se to dá projít, abyste přes každý most šli právě jednou, tak si vzpomenete na tu úlohu s kreslením domečku. A úloha je vlastně jednoduchá. Aby se to dalo projít tak, že projdu přes každý most jenom jednou, a teď doufám, že si vzpomenu správně, když tak se vám aktivují ty oblasti mozku, o kterých jsem předtím mluvil, když jsem odčítal sedmičku, tak musím někde začít a někde musím skončit. Jo, pokaždý, když někde projdu, někde začnu a jdu dál, tak si můžu jeden most škrtnout. Takže ten úzel, ze kterého začnu, tak pokud v něm začnu a neskončím v něm, jo, pokaždý, když nějakým úzlem projdu, tak si škrtnu dva mosty, jeden příchozí, jeden odchozí. Takže, aby se mi to podařilo projít, tak buď to musí mít všechny uzly právě dva mosty, nebo možná čtyři, nebo šest, nebo osm, sudý počet, protože pak to je průchozí uzel. Přijdu a odejdu, škrtnu si oba dva mosty. Nebo tam může být teda možná nějaký, ve kterém jenom začnu, ten by mohl mít lichý počet těch mostů, ale pak tam teda musí být nějaký, ve který jenom skončím. Takže ještě by bylo povolené, aby to šlo projít, mít tam dva uzly, který mají lichý počet mostů. Jeden by byl ten počáteční, druhý konečný, ale všechny ostatní by musel mít sudý počet uzlů. Tak takovýmhle nějakým uvažováním se dá třeba dojít k tomu, že prostě v Královci neexistují dobrý procházky, jo? Takže tam nejezděte. Ale celá ta úloha se v tomhle případě, i když byla formulovaná nad Královcem, dá přesunout na libovolné jiné město na světě. Jenom potřebujete vědět, kde jsou tam ty ostrůvky, kolik mostů vede z každého ostrůvku a jste schopni odpovědět na to, jestli tam existuje hezká procházka. Budete opakovat mosty, to je nuda. Že to je ta síla abstrakce. A teď je otázka, jestli takovýhle pohled na mozek, jako něco, co má spoustu částí, které si povídají, a studium toho, co si s čím povídá, může být užitečné k pochopení toho, jak mozek funguje.
No, očividně to může být užitečné k pochopení toho, jak se projít hezky po městě. Jo, a kdybyste se podívali, zašli někam jinam na přednášku o teorii grafů, tak byste zjistili, že to může být užitečné na spoustu jiných věcí. Ale otázka je, může to být užitečné pro pochopení toho, jak funguje mozek? Jo, má smysl se na mozek koukat takhle? Zeptejme se historie. Naštěstí v téhle věci už existuje historie. Když se podíváme od 80. let, jaká klíčová slova se vyskytují v neurovědeckých článcích, tak vidíme nepřekvapivě, že neuron je nejčastější klíčové slovo v vědeckých článcích v 80. letech. To nikoho asi nepřekvapí. Možná by někoho překvapilo, že v 90. letech druhým nejčastějším slovem nebyla synapse, ale gen. A gen dlouho doháněl neuron, skoro se zdálo, že se z neurovědy stane genetika. Ale ku podivu tam začalo se objevovat čím dál tím víc další slovo. Network, síť. V podstatě společně s MRI, magnetická rezonance. A v roce 2015, ano, geny už vyhrály, ale vidíte, že sítě měly velmi ostře nakročeno. Tak k tomu se ještě vrátíme, jo, co bude dál. Tenhle ten průnik sítí do neurověc v podstatě spočívá v tom, že se ptáme, jestli má smysl si mozek kreslit nejenom jako ty obrázky, ale rovnou také jako ty sítě. A charakterizovat ho jako graf. Tak co to je graf? Takový úplně základní pohled. Graf je sada uzlů, to jsou ty ostrůvky, prvky systému, které jsou propojeny hranami. Ty hrany by nějak měly, pokud ten graf má být k něčemu dobrý, pokud to není jenom matematický objekt, tak odrážet skutečná propojení v tom systému. Ulice mezi domy, cesty mezi městy a podobně. A pokud takovýmhle grafem dobře popíšu nějaký systém, tak má smysl klást si takovéhle otázky. Třeba jak významný je prvek té sítě. Jo, je tohle důležitý prvek, nebo je to úplně zbytečný prvek, který tam skoro nemusí být? Vede do tohoto města hodně cest, nebo je někde na periferii a vede tam cesta jediná, nebo žádná? Jo. Taky si můžu ptát jinak na důležitost měst. Vede skrz tohle město hodně cest? Protože mohou být města, do kterých je hodně cest, ale taky se dá velmi snadno obejít a v podstatě není důležité pro propojení ničeho jiného. Jo. Čili těch způsobů, jak se ptát na důležitost uzlu, je ve skutečnosti mnoho. A také se můžete ptát na věci jako, čím je zajímavá celá ta síť. Je tohleto město, ve kterém je hodně lidí navzájem propojených, znají se? Nebo se neznají? Ale může se taky ptát, jsou tam nějaké skupinky? Je to město modulární? Je vlastně rozdělené na skupiny navzájem vůbec nekomunikujících, ale uvnitř skupin velmi hodně komunikujících jedinců? Nebo je to město, které víceméně nemá v sobě takovéhle moduly? Když byste se podívali na počítač, tak počítač je docela hodně modulární. Tam nějaká část povídá si velmi hustě společně a pak je jenom jeden kabel, co vede někam dál. No, samozřejmě počítače se mění, tady my potřebujeme obojí, velkou propojenost mezi částmi, ale současně velmi intenzivní komunikaci v malých jednotkách. A můžeme se ptát i na takovou jemnější věc, která se týká komunikace v nějakých skupinkách, totiž něco, co z nedostatku lepších pojmů nazývám zvukovitost, clustering. Taková vlastnost, která se ptá, jestli mezi vašimi kamarády je hodně navzájem jejich kamarádů. Jaká je hustota propojení ve vašem nejbližším okolí? To je něco jako modularita, ale ne globálně, protože jenom pro jednu úzel můžu zjistit, je vaše okolí hustě propojené a pak si to můžu spočítat pro každý úzel. Jsou grafy, které jsou hodně modulární nebo a hodně zvukovitý, některé jsou málo. A podobně se často ptáme na průměrnou délku cest. Ptáme se, jak dlouhá je cesta z Aše do Ostravy. Je to jako na hodně vlakových přepojení nebo se dá jet přímým vlakem. A tyhle vlastnosti začaly zajímat neurovědce i u mozku. Tak, já se tady trošku napiju. Já pokusím se zjistit, jak jsme daleko s časem. Já
jsem říkal, je spousta vlastností, takže nemůžu povídat úplně o všech. Vyberu si jenom jednu z nich, která je taková mediálně vděčná. Té se říká vlastnost malého světa. O co jde? Občas říkáme, když potkáme nějakého nového člověka a zjistíme, že máme společné známé, to je ale malý svět. Jako kdyby s kýmkoliv z vás jsem měl společné známé. To znamená, že vlastně cesta mezi námi má maximálně délku 2. Ode mě k tomu známému a od toho známého k vám. Možná k někomu z vás mám délku cesty 1, protože znám přímo vás, ale dost možná, kdyby to byl opravdu malý svět, tak maximální délka cesty v grafu nás tady by byla 2. Před jednou společného známého, znáte kohokoliv. Takhle malý svět asi naše společnost není, ale už někdy, a teďka bych minimálně před 50 lety někoho napadlo přijít s hypotézou, že to je skoro takhle malý svět. Že na 5-6 propojení znáte kohokoliv. I v té nejzapadlejší vesničce v Ghaně. No, dokonce na tohle téma vznikaly nějaké experimenty, kde se snažili posílat dopisy s úkolem, prosím vás, předejte tento dopis někomu, kdo by snad mohl znát někoho tam a tam. A skutečně dopočítávat tu délku. Ale ať už je to ve skutečnosti jakkoliv, zdá se, že sociální síť je relativně malý svět oproti tomu, kdyby se chovala jako taková jako pravidelná mřížka, kterou máme nakreslenou vlevo. Kdyby to bylo jenom tak, že každý známe sousedy v ulici vpravo a vlevo, tak by bylo velmi složité dopravit tichou poštou nějakou zprávu do Číny. Protože těch sousedů, přes které bychom to museli poslat, by bylo skutečně velmi mnoho. Ale v reálném světě je to spíš takhle. Ano, je to tak, že svoje nejbližší okolí známe relativně dobře, ať už vyloženě z toho geografického hlediska, sousedy vpravo a vlevo v baráku, nebo možná z toho hlediska přes nějaké zhluky a přes sociální síť. Ale pak tam existují takové zkratky, protože ten soused vpravo od toho vpravo, ten skutečně v té Ghaně byl a udělal si tam docela dost známých. A díky tomu my na pár propojení známe i polovinu Afriky. Úplným extrémem by bylo, kdyby sociální síť byla propojena náhodně. Kdyby to, jestli někoho znáte, jste si losovali z klobouku. A tak se zdá, že to úplně také není. Že skutečně společenská síť má vlastnost malého světa. Tak trochu se to chová zhlukovitě, znáte ty lidi okolo, vaši kamarádi se taky navzájem znají, chodíte do společné hospody s lidmi, kteří se znají, ale pak jsou tam ty spojky. Čímž pádem je to síť, která má velkou zhlukovitost, ale současně krátké cesty. Ani toto, což má jenom velkou zhlukovitost, ani toto, náhodná síť, která má krátké cesty. To, co jsem vám tady povídala, mávalo toho rokama, se samozřejmě dá matematicky nějak formalizovat. Takže pro ty, kteří potřebují mít aspoň jednu rovnici v přednášce, tak jsem dobrá, dal tady aspoň nějaké definice neformální. No, tato vlastnost malého světa motivovaná je ze sociologie, ale ona je to vlastně strašně užitečná vlastnost pro systémy. Protože krátké cesty umožní komunikaci, ať už počítačové síti, sociální síti. Když budete navrhovat nějaký systém, nechcete, aby to trvalo mnoho propojení pro řízení. Na druhou stranu ta zhlukovitost umožňuje efektivně si sednout a něco vyřešit v malé skupině a pak předat nějakou zkratku tu informaci dál. Takže někoho velmi rychle napadlo, jestli mozek má právě tuhle strukturu. Jak takovou věc ověřit? No to je jednoduché. Máme přece fMRI od 90. let. fMRI nám umožňuje studovat propojení mezi částmi mozku a nejen tak, že tam vede nějaká dráha, ale že je skutečně používaná, že ty části se synchronizují a povídají si. Takže změřme někoho v klidu v fMRI, ze všech částí mozku vytáhneme ten bol signál, napišme si to do jedné velké matice, kde teda barevně značím červeně, když jsou hodně synchronizované ty aktivity dvou oblastí, takže mám velmi kompaktně napsaná, která část je se kterou propojena. Když mám matici, tak to mi vlastně říká, jak silně, ale možná, že nějaký malý synchronizace jsou spíš 0 nebo nějaký šum, tak si to naprahuju a řeknu, ta synchronizace musí být víc než 0,3, ať už tím myslím cokoliv tím prahem.
A vznikne mi z toho taková černobílá matice, co je s čím propojené, tak si to nakreslím a mám graf. Tak vidíte tam ten mozek? No možná tam úplně nevidíte, protože tohle je jen tak nějaký obrázek prostě grafu, aby jsme si to představili. Každopádně, když mám graf, tak se můžu zeptat, a jak moc je to zhlukovité a jak jsou tam krátké cesty. A spočtu si to. A vyjdu mi nějaké čísla. Je to zhlukovité 0,6 a průměrná délka cesty je 2,8. Jo, tak a teďka, je to malý svět nebo není to malý svět? Jo, kdo si myslí, že to je jako malý svět? Jo, stačí, když si to budete myslet. Jo? Já tady mám fMRI všude umístěný a měřím vaše mozky. Kdo si myslí, že není? No, nebudu vás nutit zvedat ruce, protože bych pak musel jako vás, některé půlku z vás chodit, že jo, tu odpověď. No, vlastně nemusel, protože ono se to neví, je správná odpověď. Jo? To, že je to 2,8 a 2,3, ta zhlukovitost, jako je to hodně nebo málo. To je těžko říct, pokud to neporovnáte s nějakou kontrolní podmínkou, že jo. No, při aplikaci teorie grafů se to dělá jednoduše. Když mám nějaký graf a zajímá mě, jestli to teda má nebo nemá vlastnost malého světa, tak si nakreslím nějaký graf náhodný, který má stejný počet uzlů, stejný počet hran, jenom ty hrany tam nakreslím úplně na náhodná místa. Jo, abych měl nějaké srovnání, protože je jasný, že čím víc je tam hran, tím budou ty cesty celkově kratší. Každá hrana jako buď rozhodně neuškodí, možná udělá zkratku, ale rozhodně nic neprodlouží. Takže pokud chci s něčím srovnávat, mělo by to být stejně velký, stejný počet uzlů, stejně hustý, stejný počet hran. A pak to můžu srovnat. A takhle se to přesně dělá, že se teda to spočte ty vlastnosti C, zhlukovitost a L, délka cest, pro graf, pro náhodný graf, a spočítají se podíly. Relativní zhlukovitost a relativní délka cest vůči náhodnému grafu. Tím mám relativní zhlukovitost a relativní délku cest. A když to chci udělat jedno číslo, které by říkalo, jak moc je tohleto malý svět, tak to podělím, co s tím budu dělat. Prostě čím víc hlukovitý a čím delší cesty. Jo? Relativní hlukovitost rovno relativní délka cest je small world index, magické číslo. Jo? A když se podívali neurovědci na tohleto magické číslo, tak se ukázalo, že pokud ten práh toho, co už pokládáte za cestu, zvolíte rozumně vysoko, je v podstatě jedno kde, tak ta vlastnost malého světa mám víc než jedna. To znamená, tohle je rozhodně malosvětštější než náhodný graf, co bych si jen tak nakreslil. Tak a to byla evidence, že mozek je malý svět. Náš mozek je prostě zadrátovaný tak, aby ta komunikace byla efektivní. Jsou tam skupinky, které jsou hodně hustě propojené, a pak jsou tam ty zkratky, které předávají ty získané znalosti, poznatky nebo extrahovaný nějaký příznaky dál. Jo, tak je to udělaný. A proč by to bylo nějak jinak? Ať už je to evoluce, nebo je to boží design, prostě tohle dává smysl. A to je to, proč je to zajímavé. Je v tom pár schovaných takových jako zádrhelů. První jsem trošku naznačil. Když se snažíme studovat něco jako metropoly, čili kreslit si toho graf, ať už je to cokoliv, třeba i sociální síť, tak je otázka, co myslíme tím, něco je s něčím propojené. Pro tu konstrukci, kterou jsem vám před chvíli ukázal, za propojení pokládáme, když průběh aktivity jedné oblasti je podobný průběhu aktivity druhé oblasti. Když jdou spolu nahoru a dolů ty jejich aktivity. Ale mohl bych si definovat propojenost oblastí mozku nějak úplně jinak. Třeba bych se mohl ptát, existuje tam vlákno bílé hmoty, které v sobě má teda ty axony, co začaly v jedné oblasti a skončí v druhé? Jo, je to propojené vyloženě fyzicky? To má své výhody a nevýhody, protože já tam můžu mít vlákno, které propojuje dvě oblasti, fyzicky tam je, ale nic zvláštního nedělá, protože většinu dne se nudí, neposílá žádné vzruchy. To, že někde dálnice, neznamená, že tam města spolu komunikují. Ale na druhou stranu, já můžu mít taky dvě oblasti, které spolu jdou nahoru a dolů, aniž by si navzájem posílali signál. Jo, jak by se to mohlo stát?
No jak se to může stát úplně náhodou? To doufáme, že umíme nějak omezit tím, že ty nejslabší synchronizace ignorujeme. Ale taky se to třeba může stát tak, že mají společný zdroj. Někdo jiný je oba dva řídí a posílá nahoru dolů. A my si pak budeme myslet, že ty dvě oblasti spolu komunikují, ale ve skutečnosti jsou jenom řízeny někým jiným. Je tohleto pravá konektivita, nebo je to spíš falešná konektivita? To závisí na tom, na čem vám záleží. Každopádně se vám to projeví jako to, čemu se říká funkční konektivita, synchronizace těch průběhů. No a to se právě zdá, že je jeden z hlavních problémů analýzy těch synchronizací v mozku. Protože, teď se zase pomluvám, vleze tam troška matiky, ale nějaký jako umě schovávám. Když bych měl systém, který by měl nějaké části, tohle bude mozek, který má jenom 3 neurony, jo? Takové jako běžně nepotkáváme, ale dovedeme si představit, že třeba bychom takový měli. Kdyby jsme ho měli, možná už by nebylo tak jednoduché si to představit. No ale pokud ho máme a v nějakém okamžiku v čase T-2 před 2 vteřinama byli nějak aktivní a pak si posílají signály po směru šipek a ty šipky jsem tam teďka nakreslil nějak úplně náhodně. Jo? Věřte mi, že jsem si vybral nějaký náhodný místa, kam jsem nakreslil ty šipky. Jo? Pak se podívají, jakou mají aktivitu v daném okamžiku a zas pošlou to, co v tuhletu chvíli, jak si připadají aktivní, to pošlou dál, pošlou ty vzruchy dál, zase podle těch samých šipek, který jsem na začátku náhodně vybral. Jo. Tohle to je nějaký úplně nejjednodušší způsob, jak si představovat komunikaci v síti neuronů. Že teda existují, každý má nějaký stav aktivity a ovlivňují budoucnost všech ostatních, ale ne všech, jenom těch, ke kterým jsou připojený. Posílej jim nějaké množství své aktivity. Jo. To se dá zapsat jednoduchým předpisem, aktivita v příštím okamžiku, a tohle jako vektor všech neuronů, se rovná aktivita těch ostatních krát matice A, která říká, jak je kdo s kým propojen, plus šum, dejme tomu. A když si takovýhle jednoduchý systém, co tu mám, pustíme mnoho kroků a necháme se simulovat a vytvářet časové řady, a omlouvám se, radši jsem tam nezařazoval video, aby se to celé nerozbilo, ta prezentace, ale vy si to dovedete představit, tak vzniknou nějaké časové řady a my se můžeme zeptat, které části mozku jsou se kterými synchronizovány. Tohodle mozku, který jsem vytvořil tak, že jsem náhodně jim řekl, kdo má s kým být propojen a posílat mu signál. No a co se nestane? Když ta matice propojení je tohle vlevo, jo, a doufám teda, vidíte, že to je náhodná matice. Jo, že to je, jako kdybyste někam rozsypali popelce sůl do pepře nebo pepř do soli. Jo. A pokud tam vidíte nějaký vzorec, tak mě potom kontaktujte a můžeme to probrat. A každopádně, pokud ta původní matice má takovouhle strukturu náhodnou, tak když se podíváte na tu matici těch podobností mezi průběhy těch oblastí, tak to dopadne takhle. Jo, světlejší je větší podobnost. A když to naprahuju, že ty šedou, ty které jsou skoro černý, prostě nechám černý a ty, které jsou světlejší, nechám jako přímo bílý, tak vznikne tahle matice. Tak, a teď je otázka, to je trochu zkouška zraku, vidíte v tom nějakou strukturu? Jo, něco tam je, tam nějaký jako řádky a sloupce, jako kdyby měly tendenci být světlejší. Jo? Je to nějaký takový štveratý, jo? Oproti tomu úplně náhodně rozsypanýmu. Jo? A když byste si spočítali ty grafové vlastnosti, tak zjistíte, že tohle je relativně dost hlukový. Rozhodně je to mnohem víc hlukový než tohle. Jo. Čili i když jsem ten systém nechal generovat náhodně propojeným systémem, posílat někam signály, a pak si vezmu ty vygenerované časové řady aktivity a spočtu korelační matice, tak to má nějak hodně zhluků v sobě. Otázka je, jestli tohle vysvětluje to, co vidíme u té korelační matice, podobností průběhu časových aktivit mozku. Jestli celý ten náš ten objev, že mozek má strukturu malého světa, je vlastně jenom důsledek toho, jak počítáme, co je s čím podobné. Na tuto otázku vám teď nebudu dávat odpověď, protože je příliš složitá, ještě se to neví, protože ono to mohlo napomáhat, ale to ještě neznamená, že tam trošku toho malého světa přece jenom není. Ale jenom abych trošku vysvětlil, co se nám tu vlastně děje. My, když počítáme
jestli jsou dva průběhy podobné, tak ono záleží na tom, jak počítáme, co jsou to dva podobné průběhy. Jo, kdybyste měli dvě časové řady, jak poznáte, že jsou si podobné? Časová řada to je prostě sada čísel za sebou. Jestli jsou si dvě sady čísel podobné, jak to změřit? No, jeden ze způsobů, jak to změřit, který se často používá, že se řekne, no tak sada čísel za sebou to je vektor. Jo, má spoustu složek, jenom je v nějakým vysokodimenzionálním prostoru. Jestli je to 100 složek, tak je to vektor ve 100 rozměrném prostoru. Jo, druhá sada čísel je taky vektor, a když mě zajímá, jestli jsou dva vektory si podobné, tak se prostě zeptám, jestli mají stejný směr. Jo. Tady zjednodušený příklad. Zelená a červená čára odpovídají třem časovým řadám, teda dvěma časovým řadám, které mají jenom tři složky. První okamžik kreslím na osu x, druhý okamžik na osu y, třetí okamžik na osu z. A jestli jsou si tyhle ty dvě časové řady podobné, odpovídá tomu, jestli mají podobný úhel. To je jeden a velmi běžný způsob, jak měřit, jestli jsou časové řady podobné. Když je to vezmu jako vektory, ukazují stejným směrem. No ale tenhle způsob měření podobnosti časových řad má v sobě právě schovaný problém. Protože pokud bychom měli červenou řadu s podobnou se zelenou, mají malý úhel, a současně červenou podobnou s modrou, mají malý úhel, tak skoro nutně ten úhel mezi zelenou a modrou bude taky relativně malý. Jako maximálně bude součtem těch dvou úhlů. No, ale nemůžete mít řadu této mozkové oblasti podobnou s touto, této podobnou s touto, ale ty první a tu třetí úplně nepodobné. A ten vlastně poměrně jednoduchý matematický fakt, za který se omlouvám, že jsem zapletl do té přednášky o mozku, může za to, že když budete měřit grafové vlastnosti sítí, tak vám bude vycházet, že tam hodně trojúhelníků. Že tvoří zhluky po třech, jakmile se někdo propojí s někým a někdo s někým, tak už se uzavřou a spojí se i tam ty dva spolu. Čistě proto, že takhle měříte, co je s čím podobné. Čili se ukazuje, že používat taková třeba teorie grafů nabízí jako velmi silnou matematiku, kterou pak můžete pustit na ten systém. Jo, a představovat si věci, které jinak byste si o mozku třeba nepředstavovali. Ale musíte si dávat pozor, jak to přesně děláte. Dávat si pozor na to, jak to přesně děláte, je standardní problém ve veškeré vědě. Jo, dovolil jsem si vložit jeden obrázek z XKCD, doporučuji, pokud máte rádi komiksy, který v podstatě říká, naše studie prokázala, naše studie pomocí funkční magnetické rezonance prokázala, že subjekty, které se snaží řešit jednoduché paměťové úlohy, mají vysoce aktivované oblasti, které odpovídají při poslechu velkého hluku, klaustrofobii a nutnosti strachu o svoje šperky, které jste si museli před tím samotným experimentem odložit venku bez dozoru. To je standardní problém každého behaviorálního experimentu, mít kontrolu nad tím, co skutečně ti lidé dělají, když vy si myslíte, že řeší nějakou úlohu. Ale samozřejmě jsou i metodologické problémy. A doporučuji na pročtení tuhletu krásnou zprávu, starou teda už víc než 10 let, ale o tom, jak použití v uvozovkách standardních metod statistiky na analýzu mozkové aktivity může vést až tak zvláštním závěrům, jakože i mrtvý losos je schopen rozlišovat emoce na obrázcích lidských tváří. A ta studie skutečně použila úplně standardní metodologii, která se používala tehdy, bohužel, velmi často, ale nepoužívala nejkorektnější korekci na mnohočetné porovnání ve statistice. Detaily si můžete dočíst, je toho stále ještě docela vidět po internetu a tato práce dostala i Ig Nobel Prize, která není za špatnou vědu, ale za vědu, která vás donutí se nejdřív zasmát a pak zamyslet. Čili už budu končit tím, že zkusíme se podívat na to, co bude dál. Tak 2015 to vypadalo takhle a tohle jsou moje oblíbené slidy, tak možná už jste někdy viděli.
Ale já jsem je poprvé začal ukazovat někdy kolem roku 17, kdy jsem si udělal tuhle statistiku. Takže tohle je nový bod 2020. Tak ty networks už teda vyhrávaly před 3 lety, tak já si dovolím protáhnout, jak to bude vypadat v neurovědě za několik málo dalších let. Byť... Tak to vypadá, že musím skončit. Aha. Tak to jsou poslední dva slajdy. Je tam obrázek, který znáte z toho lákadla. Tento přístup k mozku přes všechny ty metodologické problémy, na které jsem se snažil upozornit, zřejmě teda podle minulého slajdu vyhraje, pokud to nebude jinak. Děkuji za pozornost.